Máme tady další skill test s Tomášem po delší době. Růžový a fialový auto. Máme i osmičku, hezky. Já jsem to 2 měsíce nehrál. Tomáši, víš, že mě to nepřekvapuje. Víš, že mě to nepřekvapuje, ale ty jsi předtím dost rozjezdil se skill testama. No právě, protože jsme tobě točili k tobě i ke mně prostě. No. A já jsem právě vždycky dával pak ty jednoduchý, kvůli tomu. A teď jsem si řekl, že teda už nebudu dávat ty jednoduchý. Co děláš, kamo? Ty jsi mě vyhodil absolutně, jak já? Jako? Ty jsi do mě narazil v plný rychlosti. Já jsem vůbec nic neudělal, what the fuck. Dal jsem skill test, který má nějakých 34% nebo kolik. Což mi přijde jako naprosto férový. A škoda, to mi nevyšlo. To taková hrana trošku. Je to taková hrana, ale za mě to je teprve ten, to místo, kde to začíná jako nějakým způsobem dávat smysl, kde to začíná být jako zábavný, že jo? Jo, takhle, chápu, chápu. Rovně. Ne. Bych potřeboval ideálně zatočit na ten skokánek. Jo, no, jo, ne. Ale když tady padu jako dostatečně dlouho rovně, tak tam jako vyškrábu, ale nejsem si jistý. Myslíš, že je to dobrá taktika? Jsi za mnou už? Jo. Tak vydrž, vydrž, vydrž. Tomáši. Je, yeah, nečekáme, jedem. Chápeš, že mi tam stačilo prostě dojet jenom k tomu rožku? Jo. Jedem, zdržuješ, zasekáváš cestu, vole. Tak to možná byl vlastně rychlej. Podívej se, já tam 2 měsíce jsem to nehrál. Jo, dobře, ono tady bylo zase jakoby tak komplikovaná cesta na to, abych to vlastně asi jel tady tím způsobem. Jakoby reálně vyjet to znova je podle mě rychlejší. Ale to je, to je, kámo, jenom lenost, to není nic jinýho, to je prostě lenost. Čeká nás 34 checkpointů, to je krásný. To je ty vole, ono to nebrzí tak, jak jsem si myslel. Je. Je. Super, ještě, že tady prostě to není udělaný, takže když jedeš plnou rychlostí, tak tě to prostě potrestá, narazíš do zdi. Jo, ne, tamhle, to tam takhle udělaný vůbec není. Ne, není, není. Jsem rád, že jsi mi to samozřejmě řekl, že je to taková, to nestalo. Jsi takový týmový hráč. Kamo, ne, já jsem dneska úplně levej, ale úplně levej. No, tak já jsem rád, že lidi prostě uvidí, jak to je. Jo, takhle. Kdo z nás je lepší tady? Jo, takhle. No tak to jako... Jo, počkej, já jsem měl asi hodně nahoru. Jo, chápu. Brzda. Jasně, je vynikající, já tady spadnu, mě to nevadí, já jsem s tím v klidu. Ale co máš za checkpoint? Já tě stejně dojedu. Počkej, já se respawnuju, to je v pohodě. Checkpoint 9 mám. Vám se nedám. 8, takže já jsem jeden checkpoint za tebou, to je dobrý. Já jsem tady trošku špatně rozjel, tady musím jenom vletět do té trubky. Což je primitivní, ale bez rozjezdu to nejde, to je jasný. Tyba, já doufám teď, že jedu správně popravdě, ale jo, jedu dobře. Ta mapa je hrozně zvláštně udělaná, že jako ty bys nikde neměl jezdit úplně plnej, že jako většinou těch skoků, když je programovaný na ty auta, tak to je takový, aby to bylo jako přesně, nebo jako tak. Je! Yeah. Ty už jsi štěstně za mnou docela. Jo, aha, já jsem měl vyjet tady nahoru. Já se to teď snažím trošku vohcat, abych nemusel skákat z té trubky, ale zbytečně mě to zdrželo a nakonec z trubky stejně budu muset vyskočit. Ty musíš do té trubky. Jo, dobrý. Ty vole, kámo, na první pokus jsem to udělal, já jsem se to tady snažil několikrát před, abych to dělat nemusel, ty jsi mě mezi tím dojel a pak to dám na první pokus. Ty máš pokus do té trubky nahoru, já jsem myslel, že máš jít jenom. Jsem úplně jinde, vole, jsi úplně jinde, koukej, kde jsou checkpointy, ne? Au. Tak teď jsem se přeflexil. Ne, počkej, jakoby máš jet přes tu, nemáš jet přes tu trubku, ty tam máš jet na ne, tu platformu, ne? Ty máš skočit na ten rantlík, no jasně. Jo, já jsem si říkal právě, ty jsi říkal, že abych do té trubky, tak já jsem no jako to zmatený. Je až potom, až ten rantlík objedeš, tak pak musíš jo, do té trubky takhle, a přeskočit. No tak to je v klidu, Tomáši, proč se tady zbytečně jako stresuješ, jako jednoduchýma věcma. Ale hleď si prostě svýho checkpointu prostě, víš co, vůbec se nestresuješ. Jo, takhle to myslíš, že ty tady pak jako protočíš tou trubkou a vyskočíš z ní. No, to musíš podle mě udělat. Jo, no tak. Ty vole, jsem se měl dostat, to je, to jakoby není, to není braný, jakože by to mělo být těžký. To je prostě já jakoby... Já teď nevím popravdě, kam mám jít. Skill test typu základní. Kam mám jít tady? Nevím, kámo. Nevím, skill test základní, co dělám, a proto mlátíš do stolu? Nevím, co dělám, nevím, na co myslím. Ale je to hrozný. To já taky nechápu, vzhledem tomu, že to je skill test typu základní. Je to skill test typu základní. No teď proto to říkám, že nechápu, kde je. Kamu, jako jestli dostaneš DNF, tak to bude jako smutný prostě. Já samozřejmě neříkám, že se to stane, ono pravděpodobně já někde něco podělám a ty mě dojedeš hned, ale trošku mě vlastně
aniž by nemusel, tak mě trošku stresuje, že jsi takhle vzadu, jako je to divný, jak kdyby se nějaká chyba v časoprostoru. No ne, tak vesmír dneska, víš, prostě nám nepřál asi, kráso. Hvězdy nám dneska nepřáli. Kráso. Co máš za checkpoint? 15. Takže se držíš prostě stabilně jeden až dva checkpointy přede mnou. No asi to jo. To mi připadá jako zvláštní. A to tady jedu teda pomalu, já věřím, že ty bys tuhle tu část jel jako mnohem rychlejc. To kdybych jel rychle, tak jsem možná i třeba ještě o jeden checkpoint dal. Ale jako... já jedu jako na klid. Jedu na klid, že vím, že mám nějaký náskok. A vím, že když dělám věci rychle, tak jsem zbrklej a pak to prostě není dobrý. Ne, Tomáši, jediný, kdo tady je zbrklej, jsem já. Proto tady teda ne padám. Teď zrovna, ale... Ne teď zrovna, teď jsem taky jako trochu zbrklej. Jinak ale... nejsi zvyklej teda, ale... No jestli, samozřejmě. Počkej, kam mám jít? Kam mám jít? Krás, tak já jsem zbrklej. Kámo, tady je nejhorší, že já třeba nechápu, kam mám jako odsaď skočit. A to tobě hrozně nahrává, protože já než na to přijdu, tak ty už mě dojedeš, vole. Oho. Počkej, kde seš? No, kročil jsem dál, kdy tam byla šipka doprava. Počkej, kam jedeš? Vzal si ty checkpointy. No, teď jsem první. Ty jsi jako, vole, vzal ty checkpointy, který jsem bral teď já. No. Předjel jsem tě, mezi tím, co jsi nevěděl kam. Kámo, jako nejseš první, teď jdeš úplně jinam, než bys měl, ne? Fakt jo. A proto tady přece uvidím checkpoint, který teď beru. Kámo, teď jsme se ani nepotkali, jak můžeš být přede mnou. No. Tak vidíš. A teď to nedává smysl. Kde seš? No teď jedeš rovně, skočíš tam doprava dolů na tu platformu, na tu kostku, z té kostky na další kostku, vyjedeš nahoru a pak jdeš za mnou. No tam. Ale teď jsem tě ale ani neviděl, vole. No ty jsi z toho spadl a než se stihnul restartovat, tak já už jsem vyjel nahoru, protože... Tak ale to jsi musel být metr za mnou třeba, vole. Ale teď já jedu rychle, Tomáš, já... Jakože, chápeš? Ten to je skill test, ne procházka růžovou zahradou. Jo? Tady nejseš v ordinaci. Tady jsi prostě... Dobrý. Tady jsi ve skill testu. Tady jsi tohle GTA. Dobrý, já se nám nemůžu trefit prostě. No a jsme u toho, Tomáši. Jsme u toho prostě, to je typický příklad jako lehkýho přeflexu. To mi přijde jako naprosto typická věc. Pojedu. Tady skrz vláček. Kde se nemůžeš, chceš nějakou asi... No, kde tam seš? No ale, vole, nezabrzdím tam, ale. No tak se musíš natočit rovnou na ten skokánek, ne? To mě nenapadlo, díky moc za tuto veteránskou radu. Nemá, Tomáši, teď víš, že já jsem dobrák. Ještě, že s ní vždycky přijdeš prostě s tou veteránskou radou. Stejně jako Šunka a vždycky, když můžu, tak pomůžu. A teď tím, že já jedu věci rychle, že jo? No ono, když se snažíš jet pomalu a jakoby nastavit se tam, je to často horší, než to je plnej knedlík, no. Tak ukáž. Že pak nemáš čas přemýšlet nad tím, jestli jedeš dostatečně dobrou rychlostí a tak dále. Prostě jedeš. To nevím, jestli je prostě strategicky tam padat po střeše. Zkusil bych to teď dopadnout normálně jako po kole. A tak to nebyl původní záměr, ale teď už je to jedno. A měř rovnou na ten skokánek, že jo? Nesnaž se tam zastavovat. Jo, tak jo. Takhle. No, jsi nahoře. Teď bacha, nejeď moc rychle na konci. Ty musíš jenom přepadnout skrz tu hranu, ne nikam přeskočit. To je zbytečný. To bylo zbytečný. No. Jdeme. Dobrý. Teda nevím kudy. A dolo. Musím se otočit, co? Dolo. Easy. Nahoru. Hele. Tady jsou nějaký velký přeskoky. Dostávám se do další části této mapy. To vypadá krásně. Prčic. Tady potřebuji natajmovat ten skok do té trubky. Já se nemůžu trefit tady do té trubky na tom sloupu, vole. Jak to? Z té otočky. No nevím, nemůžu načasovat, kdy mám jakoby z toho wallridu vyskočit, aby to bylo dobrý. Vždycky tam najdu buď rychle nebo pomalu. Jo, a já můžu udělat rovnou tohle teoreticky. Jo, no jasně. Bylo teda to nejmín čistý otočení se ve vzduchu, který jsem v životě udělal. Tyhle, teď to zas bylo moc. Ale mohlo by to stačit? Stačilo! Wallride vlak, tyčky vlak, to mám rád.
To je oblíbený samozřejmě. Vlak, tyčky, vlak jsou samozřejmě moje oblíbená věc, ale to jsou rovné tyčky a rovný vlak. Tohle je to jakoby... ještě třeba tyčky ve vlaku, ale... Jako, taky jsem to zažil. Ty vole, anebo dost! Nejhorší jsou jakoby víc vlaků za sebou, to je jako nepříjemný. No to jo. Aha, to jsem se asi nevyhoup dost. Jo, vyhoup. Dobrý. OK. Dobrý, tak ta jedno, ta pasáž, kterou jsem si myslel, že je těžká, je ve skutečnosti celkem lehká. To je v pohodě, já už jsem se teď třeba 10krát netrefil z toho wallrideu. Ten musíš spěchat. A co tam vidíš před sebou, Tomáši, popiš nám. A teď já, tam je ten prstenec a ty na něj najedeš a musíš se trefit za sebe na ten sloup do té trubky. A já vždycky skočím buď před tu trubku nebo za ní a netrefím se nikdy doprostřed, abych vzal ten checkpoint. No ale ty se musíš trefit jako doprostřed. Teď jo, teď říkám. A já se vždycky trefím buď před nebo za. Já ti dávám jenom jako radu, že... Jo, aha, já jsem zase zapomněl, že to je jako, jak to mám udělat takhle. No, to byla veteránská rada, rada. Prostě, abys to mohl dát, tak se musíš trefit doprostřed. Jo, nej to. Zase jsem to přeletěl, vole, doleva. No, tak musíš jakoby víc doprava. Si můžu dát radu. Aha. Ale ne moc. Ne moc, jo. Aby to zase nebylo moc doprava. Tak. Chápu. Je to jenom prostě přátelská. Přátelská rada, jak na to. Ty kráso. Jo, jsem má celkem grip. Jako nevím, proč teda do GTAčka přidali auto z roku 2014 v roce 2024. Ale... Už tam nemají co jiného přidávat, podle mě. Je to možný, že to je vlastně jako tahle úvaha. Jo, tak tady musíme úplně rovně a ono nás to flipne. Udělá tu práci za nás, tak jo. Kámo, Tony, ty vole, já jedu krokem a stejně to vždycky přeskočím, to už není možný. Pane stih. Jo, aha, já jsem se mohl otočit a nemusel jsem se otočit. To je dobrý, to je dobrý. Jsem ochotný zvládnout. Nahoru. Já fakt, kámo, já skáču do jednoho místa, já fakt nevím, kdy se mám prostě odrazit. To není možný. No, dobrý. Špatný, já jsem to chtěl dát zaraz, nevadí, jak se tady odtočíme. Finálně. Nabere momentum a jedem. Přes trubku. Maximální gripová efektivita. Kok. Aha, to je cíl. Jo. Dobrý, obrzdil jsem to. 14 minut, jednoduchá věc. Můžu na to počkat samozřejmě, Tomáši. Záleží na jakým seš checkpointu. Počkej, teď jsem na checkpointu 19. To je docela daleko. Jo. Mě to ujelo, Tomáši. Já jsem omylem vyjel do cíle. Věřil bys tomu? Omylem. Věřil bys tomu? Stala se taková nehoda. Ty kráso. Ono nehoda teda, se stala. No nehoda, ono to napsal až teď, ale třeba budeš mít čas se blízknout v druhé mapě. Tohle už by měla být jednoduchá mapa, Tomáši. Jo, jenom na takový jako dojezd, protože dneska natočíme jediný GTAčko a já ti tady to započítám jako tu jednoduchou mapu před dalším videem, kde se dáme nějakou poctivě těžkou, ale. Aha, jo takhle. Dobře, tohle je co? To má být Brabus, Bentley? Je, vypadá to trošku, jak kdyby to mělo být nějaký Bentley. Ale... Vlastně nevím, z nějakého důvodu se to jmenuje Cabrio, ale nepřijde by, že by to bylo... Já taky nevidím úplně Cabriole zatím, ale... Možná je všechno, možná, třeba půjde sundat jako, ta střecha. Se já to zkusit, hele, zastavím. Jo, fakt že jo? Jde to jo? Fakt že jo, když zastavíš a podržíš háčko, tak to má brutální sundávací mechanismus. A jo, ty krása. To jsem nevěděl, že jako, že půjde až takhle. Každopádně tohle je mapa, která se dala dát na několik kol. Já jsem ji dal na jedno kolo, protože mě už zajímalo, jak vypadá. Chtěl jsem si dát tady prostě jako závod, kde se nebude ty čekat. Ty musíš zase tady odsaď, tam není ten checkpoint. Ne. Já jsem chtěl mapu, kde se prostě nebude čekat a bude to prostě jenom o té rychlosti. Tvoje mapu, kde se nebude čekat, říká pan Čekáček prostě. Já jsem pan Čekáček. Ano, tím, že na tebe čekám, aby ty si aspoň nějakou mapu dojel, tak mě nazýváš panem Čekáčkem.
To je od tebe, Manchester. Jsem čekáček z golfu, vole, tak to víme všichni prostě. No, tak bohužel jsem... Já jsem rád, že jsem ten checkpoint znova nevzal, mimochodem. Takže bohužel jsem i ministr golfu, válně. Prostě držím ten titul, takže se nedá nic dělat. Chápu. A? Ne, stopka! Stopka! No ono stačilo tady jet pomalu, fakt. Já jsem to nemusel jet třikrát zbytečně. To je jistý, jakoby občas rychlost není cesta, i když jako nerad přiznávám. A je to proti mému přesvědčení životnímu. Tak občas to tak, je. Aha. Víš, jako... Dobrý. Tak ty seš až tamhle dole? No já jedu, já, ježišmarja Tomáši, já jsem říkal, že prostě tohle je závod. Víš co, já na tebe počkám. Já tady na tebe počkám, protože já když nepočkám, tak si to zase vyslechnu akorát. Takže čekám. Čekám. Já jsem měl ten problém na začátku, teď už jako nepadám v podstatě, teď, jedu dobře. Jako jo, tady. Fakt jo, takže teď když tady na tebe počkám, ty mě dojedeš, tak už jakoby nemusím čekat až do konce mapy, říkáš. Já jsem nikdy neměl kabriolet. Protože si všechny auta zásadně kupuju použitý a ne nový. A jak neměl kabriolet? Jo, no jako hezký kabriolet, co myslel Tomáši. A co je špatného na plurielu, vole? Tak není hezký kabriolet? Takhle, kabriolety jsou náchylný na to, že když se jim rozbije střecha, tak to stojí hodně na opravu. Což víme, protože někdo tu střechu na tom plurielu rozbil. Počkej, nás to nestálo hodně na opravu? Teď to plexi s tím... Ano, ale už to není kabriolet. Teď už to není kabriolet. No vždycky můžeš odšroubovat tu střechu, když budeš... Jo, takhle, jakože bychom odnejtovali prostě jako tu střechu a bylo no, by to. Tak tam ani nejsou nýty, že jo? Ten má je zašroubovaný, to vyšroubuješ, když budeš štít. Jo, no tak to... Jestli to je teda takhle, tak jo. No tak je to rychle sundavací střecha. Když chceš, tak vezmeš akučku, uděláš vrt na druhou stranu akorát a seš tam. Jo, no za mě tak... je to pořád modulární. To je samozřejmě jako pravda, ale... Pak je otázka samozřejmě, když budeš dávat tu střechu zpátky, jestli už ti úplně nepraskne to plexi, to se může stát. No, možná to plexi budeš pak potřebovat jako další. No, to je jako celkem cool mapa, je to takový spíš jako parkour, než jako skill test. Ale je to fun, pamatuješ si, jak jsme dřív hráli takový ty mapy, Air Germany se to jmenovalo? Yes. To je třeba jako 300 dílů, mám pocit, toho Air Germany. To je jako, co vždycky hráli na streamu, jako na začátek. Jenom tak jako na rozjezd. Na rozehřátí, ano. Rozehřev. A dlouho jsme nedali Air Germany, můžeme nějakou zkusit. A oni pak začali dělat i jako fakt těžký Air Germany, že jsem hrál nějakou a tam měla třeba 15%. A byl jsem z toho úplně zmatený, že všechny byly většinou jako poměrně jednoduchý, že to byl jako závod. Nebyla jenom třeba... blbě udělaná, tak měla malý hodnotu. Ne, to já jsem jí hrál a byla právě celkem těžká. A ty Air Germany jsou dobrý, že to je prostě, jo, wait. Ty Air Germany jsou dobrý v tom, že tam můžeš prostě závodit s hodně lidma. Že dáš kontakt a prostě ta mapa není těžká, ale zároveň je prostě jako zábavná. Jasný, to se mi na tom líbilo. Já to jsem nechytil. Já trošku zapomínám, že to je závod a jedu to tak jako lázeňskou výšťkou prostě, jako abych si užil tu mapu. Jasně. Úplně nespěchám teda, no. A tak když to není nic špatného na tom, že jako to bereš lázeňským prostě jako pohledem. Chtěl jsem říct krokem, ale tak ono v tom autě úplně... No. Úplně ne. Jako krokem samozřejmě můžeš jet i v autě, pokud máš auto jako Flintstoneovi. Barumc. Kámo, měli jsme natočit video, že postavíme auto s Flintstoneovej. Takže bychom dělali prostě jako... A budem šlapat prostě, no. Lok dřeva a... Přesně, najít, jak to vypadalo v tom filmu. A koupit dřevo prostě všechno. A já udělat Flintstoneovský auto a pak jezdit, koupit si ty obleky a jezdit v tom, že budeme se odrážet prostě. To bychom samozřejmě jako mohli. A není tady vlastně nic, co by nám bránilo. No. To je pravda, tady není nic, co by nám bránilo v tomto vyzkoušet. Pak tam můžeme do toho přidat motor nějaký. Já bych hrozně rád třeba začal tím, že jsme přidali motor do dlouhého piana, ale... Slavácký. Ale to jsem jenom já. Aha. Dobrý. A teď dobrý. Asi vybouchnu, co? No tak ne.
Jo. Hele, skok. Ten velký looping, ty jsi to dal na poprvý nebo jsi spadnul z toho? Na poprvý. Jsi málo rozjel, podle mě. Ty jsi tam normálně couvni, on tam je boost, že jo? Jo, já jsem jel na druhou stranu, takže jsem ten boost nevzal. Jo, jo, jenom když tam trošku couvneš, tak tam pak jako normálně vyskočíš. Yes. Skočíš na checkpoint a seš pohoda. V klidu. Jsi úplně v pohodě. Jo, akorát nespěchám, no, prostě je to taková jako... Ne, to je jasný. Nedělní projížďka se staženou střechou. To je jasný, to je jasný. Vítr ve vlasech a tak. Počkej, teď jsem měl asi úplně někam jinam, než jsem měl, co? OK, dobrý. Já se nacházím, už jsi kousek za mnou. To bych mohl teoreticky počkat tady na tebe. Oh, jo, to funguje takhle, to je nepravidelný. Ach, vždycky by to nějak mělo jít, že? Všechno vždycky jde nějak natajmovat. Nic není skutečně random. Samozřejmě pravé random je těžké objevit, ale... Ha, ale tady je bez checkpointu v podstatě skok do cíle. Kde seš? Co máš za checkpoint? Tady jedu ke stromečku, nemůžu se podívat, vydrž. Jo, tak teď jsem přišel pojat na checkpoint 12 a spadnul jsem. 12 checkpoint, to seš kousek za mnou, tak já ještě počkám a pak tam skočíme spolu. A vítej Tomáši, proč tvoje auto vypadá jako placka? Já ho tak nevidím, možná máš, to máme desinkry. Máš uřízlej kus čumáku. Fakt? Tak já to vidím normálně. Tak... Jedu. Tak jeď. Ne, tohle se nevíde, tohle se nevíde. Tohle... Jo, vyšlo. Máš jeden pokus, podle mě jeden pokus, protože jak to nedáš to ten pokus, tak... DNF. Teď jsem měl jet, vole, teď jsem měl jet. Věřím ti to. To vyjde, 20 vteřin. Já to samozřejmě vidím trošku jinak, ty dveře, ale... Jo, pořádku, jo. Velmi dobrá práce. Já jsem jeden signál jsem mysnul, tak jsem musel na druhý. Druhý pokus nedopadl DNFkem, všechno je krásný a my se vidíme příště. Čau. Zdar.